Tak a vážení, jedeme na oslavu. Jedeme na oslavu 50, nebo respektive ono by se to u dámy nemělo říkat, jo. No já tomu říkám úplně lidově, že to je 30. výročí 20. narozenin. Narozeniny slaví Hanka, to je manželka tady Emila, to je ten, co řídí, jo. Musím károvat. Ano, přesně tak, necháme ho károvat a za chviličku jsme v krčmě. Hanko, já tě vítám mezi nás sátníky. Jak se cítíš, prosím tě? Jako... Nebo větši, ale já mám věk jeden číslo. Já to nevím povedat. Jasně, takže bereš to prostě jako, že to je jenom prostě nějaký předěl a život prostě půjde dál. Ano. Jasně. A jsme všichni spokojení. Já ti strašně přeju, ať se dnešní oslava povede. No, děkujem. Zdravím. Já ještě neoslavujem sama, ale mám svoje dvojča také a tu sedí. Je to můj brat Vlado. Krásně vítám, že jste přišli na moju oslavu, že jste si našli pro mě čas. Doufám, že se budete tu bavit, zabávat a těšit se so mnou z té moje 25-ky na dvakrát. Tak příjemnou zábavu vám prajem. Na chvílečku, na chvílečku. Prajeme ti všetci hlavně veľa zdravia, šťastia, veľa dôvodov na radosť a nech ti úsmev tvoje tváre nikdy nevytratí. A preto pozdvihneme poháre a pripieme na zdravie našej oslavenkyne a vyplnenie všetkých želaní, ktoré požívame. Nogaleta, nogaleta, žijú. Nogaleta, nogaleta, nogaleta. Živio.
Představím Helenku, autorku všech těchto sladkých dobrot. Helenko. Ty kokso. Kokso. To snad ne. Mezinárodné slovo. Jo, to je mezinárodní slovo. Helenko, prosím tě, tak tohle to je absolutně výborný. Tady tyhle ty. Já ochutnám, tenhle ten je punčovej, ne, že jo? Mhm, ano. Jo, punčovej. No. Počkej. Já že padnul mezi chozy. No. To by nepropad, to by nepropad. Hele, tohle to jsou normálně skvělé cukrářské výrobky. A jak to děláš? To jsou domácí cukrářské výrobky. Domácí. A jak to děláš dlouho, takovýhle věci? No už dost, Adam, mám 15 rokov. 15 rokov, takže no. To máš praxi absolutně. No ale já jsem nebyla jako cukrárka, jsem není vyučená. Jsem si spravila kurz, prepustili mě z fabriky, víš? A... Jo, takhle. Ano, takže já jsem len taky... pro něco špatného něco dobrý, ne? Dalo by se říct. No, vlastně tak. Jako můžu vám říct, že cukrářské výrobky z Dolní Marikové, tady od Helenky, jsou absolutně jedinečný. Asi někdy dostanete do Dolní Marikové, tak neodolejte. Tak. Měli to dáš na Facebook. Co tam bude? Hej. Thank you.
jsme s vámi, že moji milí rozlučovali. A můj milý při mně stál. Smutně, smutně na mě pozíral. Někdo smutná, byl veselá, má utěšová. A můj milý krv mě stál. Smutně, smutně na mě pozíral. Někdo smutná, byl veselá, má utěšová. Teda ty mě dali, hele. Se musím napít. Tak vážení, takovouhle oslavu 50, to jsem jen tak nezažila, jo. V Dolnej Marikovej to prostě umějí pořádně rozjet. A já se teda přiznám, že Hance bych těch 50 let opravdu nehádala. Tady to bude ještě pokračovat do ranních hodin. Tak Hani, pořádně si to užij. A zdraví! Tak aj ste milovala tátička. Nebolo by od veci, dať si ze 2,5 deci. Ďakujeme, nech sa páči, začať odpočinúť o chvíľočku. Zas budeme pokračovať. Ďakujeme.